kam jdou ty chlapy. No, a proč nejdeme s nima? Já mám to brát, to proto, že jsem zase něco provedl. Co na to? Proto nejdem s chlapama na hod. Sedni si, Lení. Sem. Čorči, ty už mi vynadáš. Jak to? No přece, jako vždycky. Nebejt tebe, já bych si panečku žil, zašel bych do města, sebral svých 50 dolarů, měl bych to bez maléru a v tom městě bych si dal do nosu. Celou noc bych nevytak paty z pajdlu. Kriste, pane Lení, ty si nikdy nepamatuješ to, co se stalo. Ale pamatuješ si každý slovo, který já kdy řekl. Tak už začni. Já být sám, já bych se panečku měl. Sehnal bych si práci a měl to bez manérů. A dál, dál a posledního. A posledního bych schrábl svých 50 dolarů a šel si pěkně do bordelu. A dál, víc už mi nevynadáš, Torži. Ale ne, není. Protože já bych mohl pryč, když mi nechceš. Já bych mohl jít rovnou tam do těch hor a tam bych si našel jeskyni. Ale nejen, já chci, abys byl sem. Tak mi vykládej, víš? Jako vždycky. Co ti mám vykládat? No, třeba o tom, jak jsou na tom druhý a jak jsme na tom my. Vykládej, co my. Takový chlapi jako my, co jsou na rančích, jsou opuštěný jako nikdo jiný na tom celém světě. Oni nemají rodinu. Tak? Oni nemají kam jít. Oni přijdou na ranč, vydělají si pár šupů. Pak jdou do města a tam je rozpofrujou. Tak. A než se naděješ, tak se večer zase na jiný ranč. Ono jim vůbec nezáleží na tom, co bude zítra. Tak je to, George. Ale my, vykládej to my. Ale my jsme něco jiného, Lení. My víme, co bude zítra a pozítří. Tak. A ještě dál. My si můžeme vykládat s někým, komu na nás aspoň trošku záleží. A nemusíme by se dávat ve výčeku jako ty, co nemají kam jít, jako ty, co když je zavřou, tak si můžou v lapáku třeba schnít a neštěkne po nich ani pes. Tak je to. A proč? Páč, já mám tebe, aby se o mě staral a ty máš mě, aby se staral o tebe. Tak je to, George, tak je to. George, vykládej, jaký to bude. A teď už to umíš z paměti, Lení, můžeš to vykládat sám. Ne, George, já tam vždycky něco vynechám. Vykládej, jaký to bude? Až jindy, Lení. Ne, vykládej, jaký to bude? Sudej si klobouk, Lení, je příjemný věcí. Vykládej, jaký to bude? No dobrá, jednou, Lení, jednou dáme dohromady prachy a koupíme si domek s kouskem pole a krávu a budeme mít pár prasát. A budeme žít jako páni a my králičky. Čorči, vykládej mi to, vykládej mi všechno. Voklicí s králičkama, o zimě. Jak bude v zimě pršet a v okamlej. A jak bude navíc smetana tak tlustá, že ji ani nerozkrojíš. Vykládej mi to, Čorči. Dívej se na druhou stranu, řekl Lení. A já tě to budu vykládat tak, abys to skoro viděl. A najdem si svý místečko na zemi. Tak dál, budeme mít svý místečko na zemi. A budeme mít krávu, Lení, a prasata, a na zahrádce bude zahonek votišky. Pro králičky. A o ty se budu starat já. A o ty se budeš starat ty, Lení. A budeme žít toho, co dá země. Jo. Dívej se tam, jako bys to všechno doopravdy viděl. Ne. Zrovna tamhle, za tou řekou. Co pak ty to tam nevidíš? Ale kde, Georgi? Všechno je tamhle. Jen se dobře dívej. Jen se dívej! Já se dívám! Uvidíš, jaký to tam bude hezky. Žádné maléry. Žádné rvačky. Nikdo tam nikoho neokrade. Nikdo tam nikoho nezabije. Bude to tam zkrátka hezký. Vidím! Teď už to vidím, zrovna tam za tou řekou, vidím!